Ahoj Mio, ahoj Same, ahoj Amelie, ahoj Jáchyme. Knížku, kterou mám před sebou, napsal František Nepil a jmenuje se Lišky dobrou noc. A z téhle pěkné knížky si teď budeme nějaký čas na pokračování číst. pokračování šesté, Ctibůrkova příhoda s kozou. Ctibůrek bydlel v Jelovcovém údolí už druhé léto, když napsala teta růžena dědečkovi a babičce, že prý se bude doopravdy hněvat, jestli konečně nepřijedou, protože prý to slibují už několik let. tak jsme si řekli, povídal dědeček mamince, že bychom se tam vypravili. Ale máme na vás prosbu, abyste si vzali k sobě na těch pár dní pepinu. To se ví, že vezmeme maminka na to, pozítří si pro ní přijdem. Pepina byla koza. Pepina ji říkal dědeček. Babička ji nazývala lízinkou. Ale Pepina neslyšela ani na Pepinu, ani na Lizinku. Byla to koza nezvedená, neposlušná a nevysválaná. Když například dostala náruč trávy, nepustila se do ní způsobně a schutí jako to dělávají kozy poslušné a vysválané přehrabovala se v ní, slízla sem tam, nějaký jetelíček sem tam, nějaký lupínek a ostatní naházela pod sebe. Když ji babička pustila na dvorek, natahovala se přes plot, okusovala dědečkový větývky jabloní nebo snědla slepicím zrní z kastrůlku a jednou dokonce ukousla i muškát, který babička pěstovala za oknem tuhle pepinu si tedy odváděl stibůrek s maminkou, aby mohl dědeček s babičkou odcestovat za tetou růženou. Pepina šla přes vesnici jako vyměněná, slušně, způsobně a ukázněně až k trati. Ulicí podle dráhy se chodilo do prodejny. Zatímco na druhé straně zatratí byla louka a les a tím vedla cesta do Jalovcového údolí. Maminka zavedla ctibůrka s kozou za a řekla: Dojdu ještě do prodejny pro mouku a pro cukr. Ty tu ctibůrku chvíli počkej a napas zatím pepinu. Dej ale pozor, ať ti neuteče na dráhu nebo ji zajede vlak a šla pro mouku a pro cukr, zatímco ctibůrek vodil Pepinu polučině zatratí. Pásla se chvíli pokojně a klidně, ale brzy přestala dělat dobrotu. Usmyslela si, že se bude pást na železničním náspu. A to se ctibůrkovi nelíbilo. Teď chce na násep a za chvíli bude na kolejích. A taky, že byla. Vytrhla se mu, vyšplhala se až na trať a okusovala rostlinky, které vyrůstaly z podprašců a kolejnic. Ctibůrek chtěl Pepinu odehnat, ale kdykoliv se k ní přiblížil, dala se do běhu a po kolejích. A co hůře? V té chvíli zaskřípal semafor a zdvihl se na znamení, že vlak má volnou trať že na kolejích není žádná překážka. Což nebyla pravda, protože na kolejích byla Pepina a Ctibůrek. Vlak se blížil a nebyl to vlak ledajaký, byl to vlak, kterým jeli vojáci na cvičení. Na vozech byly tanky, děla, těžká nákladní auta, vojenská kuchyně s velikým kotlem a vysokým komínem, z něhož se kouřilo a kolem ní se rojili kuchaři v bílých čepicích. Mnoho vozů se ještě táhlo za kuchyní a všechny byly ověšené vojáčky, kteří zpívali Travička zelená na ní kvítí pod prešpůrkem kraj Dunaja a běží liška k táboru, nese pytel zázvoru. Stiburek spatřil vlak a včas utekl pod násep, kde se dal do usedavého pláče. Uměl si docela dobře spočítat, jak špatně to s Pepinou skončí. Strojvůdce se díval z okénka a co pak? Na trati je koza. Hů, hů, hů. Zahoukal na ní parní píšťalou, ale Pepina jen zdvěla hlavu a zatřepala ocáskem. Zahoukal po druhé a zahoukal ještě jednou, ale Pepinu ani nenapadlo, aby sešla z kolejí. Strojvedoucímu tedy nezbylo nic jiného, než sáhnout po brzdících pákách. Vlak začal skřípět, zpomalovat, až zastavil dva kroky Pepině za ocáskem. V prvním vozu za lokomotivou jel velitel vlaku Major Stehlík. Co se děje? Zbystřil pozornost a poslal ke strojvůdci spojku. Pane majore, na trati je koza. Oznámila mu spojka. Major Stehlík poslal pro poručíka Sýkoru. Pane poručíku, na trati je koza. Zajistěte její odehnání. Provedu! Zasalutoval poručík Sýkora a zavolal si četaře Pěnkabu. Pane četaři, zajistěte okamžitě uvolnění trati kozou. Četa Špěnkava si zavolal svobodníka Kosa. Dal mu rozkaz k uvolnění trati a svobodník Kos zavedl. Vojní strnat, skřívan, brabec, čížek a kukačka ke mně. A dal jim rozkaz obklíčit Pepinu. Jenže Pepina se nedala obklíčit jen tak. Jak viděla, že se k ní blíží družstvo svobodníka Kosa, dala se do klusu a samozřejmě po kolejích. Vojní se dali do běhu a Pepina se pustila cvalem. Vojáci ve vlaku z toho měli náramné povyražení. Rohatá do toho, rohatá do toho, povzbuzovali kozu a desátník bažant byl tak neugázněný, že volal na poručíka síkoru. Pane poručíku, my vytvoříme palebnou přehradu, máme přece kanóny. Celý vlak se tomu smál a chechtal, ale poručík síkora desátník pokáral nechte si ty řeči, bažant, a narovnejte si opasek. V tom se vracela maminka ze vsi. Nesla mouku a cukr a dívá se, co se to děje a očím nevěří pod náspem bulí ctibůrek, na trati stojí vlak, samé dělo, samý voják, před vlakem se žene klubko vojáků za pepinou a celý vlak křičí rohatá do toho. Kuchaři dokonce na maminku volali, mladá paní, pojďte s námi, dneska budeme mít k večeři kozu. Naštěstí dostihy netrvaly dlouho. Vojín Kukačka měl o hodně delší nohy než Pepina a navíc byl nejlepším běžcem u praporu. Dohonil kozu a přivedl ji Ctibůrkovi. Nebréč, konejšil ho, my té koze neuděláme nic, ale to víš, když nás napadla, museli jsme se bránit pak si začali vojáci prohledávat kapsy a dali ctivůrkovi prázdnou nábojnici ze samopalu od znáček dělostřelců, dva svočky a důstojnickou hvězdičku a vojín čížek přinesl zekřový starý hrnec. To je pohár pro nejzdatnější kozu na okrese, prohlásil. Tu určitě pošleme na kozí olympiádu do mečivé lhoty. Ale pak museli honem do vlaku, protože major Stehlík velel končit, vojsko, na můj povel, nasedat. A za chvilku se vlak rozjel, vojáci ctibůrkovi mávali a zase začali zpívat. Pod prešpůrkem kraj Dunaja a běží liška k táboru, nese za zázvoru. Chvilky v Jalovcovém údolí. Každý den se z přesvědčoval, jak se vyplatí zachovávat zákon velikého ticha. V neděli chodívali do Jalovcového údolí i jiné děti. Jejich tatinkové je brali do lesa na procházku. Ale kluci a holtičky běhali po lese jako střeštění, pištěli a křičeli, všechno se před nimi poschovávalo a neviděli nic. Ctiburku v tatínek stavěl v sobotu a v neděli dům a na procházky neměl čas. Ctiburek se toulal po lese sám a chodil jako lištička. Proto toho tolik viděl. V křoví nad potokem našel například hnízdo s drozdími mláďaty. Ta byla nenasytná věčně točila otevřené zobáčky za svou maminkou a ta se mohla ulétat. A nenosila jim jenom housenky a červíky. Zbírala i maličké šnečky a plže, položila si je na káben u vody a klov, klov, bim, klov, roztloukla ulitu, až se rozbitá skořápka rozstřikovala daleko kolem teprve svlečeného nahatého plžíka donesla do hnízda a vložila do některého z těch hladových, věčně otevřených zobáčků. Jindy pozoroval rezatou veverku. Bezstarostně hopkala po kraji lesa a burek ani nedýchal, aby ji nevyplašil. A najednou, hu, z z vyrazila kuna Veverka ji v posledním okamžiku spozorovala. Hop na strom a kuna za ní. Joj, to byl kolotoč. Ze stromu na strom, z větve na větev. Prchala veveřice a za ní hnědá střel hebitá šelma, dychtící potom, aby se mohla zahryznout své oběti do hrdla. Už, už ji byla na doskok, když veverka hop z obrovského dubu sletěla až dolů do trávy a prchala přes louku k olši to neměla dělat protože v hustém lese by se možná zachránila spíš kuna sjela z dubu jako blesk a pustila se za ní přes louku ale v tom se přiřítil na lučinu alík haf haf na kunu a ta se musela honem honem zachránit úprkem do lesa Jednou objevil ctibůrek u potoka užovku, když chytila pstruha. V potoce byli krásní pstroušci se stříbrnými boky ozdobenými rubínovými tečkami. Užovka se jednoho zmocnila a pomalu ho políkala. Byl širší než ona a dlouho trvalo, než ryba v hadu zmizela. Dlouho se zmítalo v široce rozevřené hadí tlamičce rybí tělíčko s ocáskem na konci. Dlouho z ní civěla ještě polovička pstruha a když maminka volala ctibůrka k obědu, koukal u žovce z tlamičky ještě celý pstruží ocásek Zatímco za hlavou had zduřel a stloustl až neforemně něco takového ctibůrek ještě neviděl. Nevěděl, že se plas jmenoval Užovka. Tomu řekl až tatínek. a dědeček mu to za pár dní potvrdil. Že měl stříbrnou kůži a na hlavě zlaté půlměsíčky. Ptal se Ctibůrka. A Ctibůrek si vzpomněl, že ano, že opravdu měl za hlavou zlaté půlměsíčky. Zlaté půlměsíčky nosí za hlavou jenom užovka. Poučoval ho dědeček a ctiburek se optal: A proč má užovka na hlavě zlaté půlměsíčky? Ty to nevíš? Divil se dědeček. Ještě ti to nikdo nevyprávěl? Nevyprávěl. Tak ti to povím já. Proč má užovka na hlavě zlaté půlměsíčky? Byl jednou jeden rybník a kolem něho žila spousta naparáděných zvířátek. Žila tam ondatra, která chodila i do vody v dráhé bizamové kožešince a žila tam vidra ve vidřím kožichu. Kachny březňačky měly křídla ozdobená zelenými drahokami a potápky chodily s očima pomalovanýma do žluta. Žab tam žilo k nespočítání a každá nosila i ve všední den sváteční bílou vestu k zelenému gabátku. Čolků se tam rojila hejna a všichni měli fráček s malým plandavým šuskem. Dále tam hnízdili rackové chechtaví v červených kamaších a užovka. A jedině užovka nebyla parádnice. Ta nosila většině věků chudínkou šedivou kůží. Na rybníku bývala náravná zábava, protože všechna ta nastrojená zvířátka vyváděla, že se hned tak něco takového nevidělo. Vydrá vždycky skočila do vody a neorázně funěla, protože si hrála na vodní lokomotivu. Čolci si hráli při břehu na babu a kde strašili, že mu dají ukrutánskou ránu. Tvrdili totiž, že vlastně nejsou čolci, že jsou malincí rejnoci električtí, protože vypadali zrovna tak jako mořští rejnoci, jenomže rejnok je velký jako ošatka nebo umývadlo i větší a člověk není nikdy větší než pětník a že by nějaký člověk byl elektrický, o tom už vůbec nemůže být řeč. Ale nikdo si tím nebyl jist a každý se přece jen bál a utíkal před nimi a pískal, jako by je čolci na nože brali. Kachny březňačky a potápky se potápěly o závod, kdo to vydrží déle pod vodou. Vydrželi to déle potápky, Jenže kachny to pokaždé nad nimi vyhráli. Kachny totiž ustavičně fixlovali. Kachny podváděli a potápky jim na to nikdy nepřišly. Když si totiž řekli raz, dva, tři a potopili se pod vodu, kachny se vždycky hned vynořili a klidně čekali na hladině. Až když viděli, že potápky už, už vystrkují hlavičky nad vodu, potopili se a dělali, že jsou potopené od začátku. A potápky to tušili, hádali se s kachnami a rackové chechtaví se mohli uchechtat smíchy. Prostě na rybníku se užilo, to věděl každý. Věděl to i měsíček. A vždycky si na večer vyšel až k rybníku, protože se chtěl taky bavit. Jenomže zvířátka u rybníka nebyla jenom veselá. Některá byla i nedobrá a potměšila. Měsíc si se posmívala, dokonce mu i ubližovala. Měsíc totiž neuměl plavat. Pojď, my tě plavat naučíme. Lákali ho kachny. Sedni si nám na záda, odvezeme tě do vody a tam ti řekneme, co máš dělat. Nechoď radila mu užovka v chudé šedivé kůži. Věděla, že v kachnách není nic dobrého. Ale měsíc se chtěl naučit plavat. Důvěřoval kachnám a opravdu si jim sedl na záda. Kachny ho odvezli do prostřed rybníku, potopili se a chudák měsíc začal tonout. Vesluj rychle nožičkama, volali na něho, ale volali to schválně jen pro legraci. Věděli přece, že měsíc žádné nožičky nemá, že tedy žádnýma nožičkama veslovat nemůže. Chudák měsíce zalikal, topil a když ho kachny vytáhli, zlobili se na něho. Proč pak si nevesloval nohama? Proč pak si nás neposlechl? Vždyť já žádné nohy nemám. Bránil se měsíc. Vždyť jsem kulatý kolem dokola. To je pravda. Divili se licoměrně kachny. Toho jsme si nevšimli. Ale už to nemohli vydržet smíchy a spustili. A k ním se přidali žáby a hlavně rackové chechtaví a jediný, kdo z toho neměl radost, byla užovka všedivé šedivé chudinké kůži. Měsíček celý zrudl studem, že je tak všem prosmích a honem se bral nám. Ale ještě za lesem slyšel a bylo mu to líto. Dlouhý čas se k rybníčku neodvážil, ale potom zase slyšel, jak je tam veselo. A zase si řekl, že by to snad přece jen mohl s tím plaváním zkusit. Že snad není tak hloupý a že to třeba posledně dopadlo tak špatně jenom náhodou. Ale nebyla to náhoda. Zase to dopadlo úplně stejně zase se mu vysmáli, zase se styděl a zase mu to bylo líto. Jenomže tentokrát to užovka nevydržela a dala kachnám, žábám, jeradskům, chechtavým, co proto. Že vám to není hamba, řekla jim. Měli byste se stydět, když někdo něco neumí, tak se mu nemáte smát. Když někdo něco neumí, tak ho to máte naučit. Pak se plazila za pokořeným měsícem, aby ho utěšila. Seděl na pařísku a plakal. Naříkal tak, až kolem sebe naplakal kulatou slzavou studánku. Já vím, proč pláčeš, řekla mu Užovka. Ty se stydíš, že se ti smějí, jak neumíš plavat. Ale víš, proč ti to nejde? protože ti to kachny schválně učí špatně. Schválně ti radí, abys vesloval nožičkama a dobře vědí, že žádné nemáš. Já tě naučím plavat sama. Naučím tě plavat bez nožiček, protože já je také nemám. Ale plavat dovedu zrovna tak, jako kachny nebo žáby a možná ještě líp. A měsíc šel s užovkou k rybníku, kde kachny, potápky, radskové žáby i jiná zvířátka ani nepípala, jak byla zvědavá na to, co ten neohrabaný měsíc bude zase vyvádět. Když nemáš nožičky, radila měsíci užovka, nemůžeš s nimi veslovat právě tak, jako to nemohu já. Ty se musíš takhle venit. Vklouzla Užovka do rybníka. Venila se a opravdu plula. Plavala ještě lépe než žába a při nejmenším tak dobře jako kachna nebo potápka. Nic se neboj, pomůžu ti. Povzbuzovala měsíc. Měsíc si tedy dodal odvahu, položil se na vodu a začal se venit. A opravdu, šlo to. Tedy šlo to nejdřív proto, že užovka v chudinké šedivé kůži plula pod ním a podpírala ho hlavičkou. Ale za chvilku se vlnil a plul sám a smál se radostí na celé kolo. Neplaval samozřejmě tak rychle jako ona. Plul pomaloučku. Ale proč by neplaval pomalu? Proč by se tumloval, když nikam nepospíchal? Vidíš, jak ti to jde? Chválilo ho užovka. A k tomu dodala schválně hodně na hlas. Když se umíš pěkně venit, nepotřebuješ k plavání žádné křivé nohy, jako třeba kachny. To bylo halo. Hradskové chechtaví se mohli rozsypat smíchy, protože užovka měla pravdu pravdoucí. Vždyť kachny mají opravdu křivé nohy, tak strašně křivé, že křivější být už ani nemohou teď se zase styděli kachny a honem strkali nohy pod sebe. Ale rackové se smáli dál i žáby, čolci a potápky. Měsíc však štěstím úplně zářil. Nikdy ti to nezapomenu, Užavko, řekl. A políbil jí na hlavičku a celou ji zalil svým stříbrným světlem. A co se nestalo? Na užovčině hlavě zůstali dva zlaté zářící půlměsíčky, a její chudá šedivá kůže zůstala navždy postřívřená šarovnými měsíčními paprsky. Od toho dne, kdykoliv vyjde měsíc nad krajinou a vidí řeku, rybník nebo jezero, vždycky se jde vykoupat. Už se nebojí, ani nestydí. Proč taky? Vždyť umí plavat skoro tak dobře jako kachny nebo užovka. A co na tom záleží, že pomaloučku.